Tak jo, nalítneme tam, zařvu peníze nebo život a oholíme ji. A pak ji okrademe? Davide, to byla metafora, nikoho doopravdy holit nebudem. Aha, a nemůžeme ji okrást a pak ji oholit? Ne! Sakra, no. Hele, sleduj, auč se. Peníze nebo život! Šéfe, tady mi to vůbec nevychází. Máš se učit loupit, nepočítat příklady! Ale mně už to skoro vyšlo! Znova! Dobře. 2+2, to je to přepadení! Peníze nebo život! To mám říkat já, ty vemeno! Promiňte, je v téhle branži novej, dáte na minutku? Jasný! Co to bylo? Tak jsem se spletl! Znova! Peníze nebo život! To bylo dobrý. To bylo hrozný. Obě to dva bičky chutná dobře oběma směry. Přijde ti to vtipný? Na to nemusím odpovídat. Kdo to má být, tvůj právník? Na to nemusím odpovídat. Prostě to zkusíme znova. Peníze nebo život? Kde máš pistoli? Peníze nebo tohle jsme už řešili? Sklapni znova! Tohle nemá cenu. Musím ještě cvičit. Na dost! Volí mi sám! Peníze nebo ž... Tak co? Dáme to dneska zase na Führera? No a to bude do tohohle videa vše. Já vám hrozně moc děkuju, že jste se koukali. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte mrsknout follow na můj Instagram, kde se každou chvíli objevuje nějaké video z natáčení. Házejte lajky, komentáře, určitě odebírejte, udělejte screenshot z tohohle videa a hoďte si ho na Instastory a kupujte ten nejlepší merch ever a buďte součástí té nejúžasnější, nejvěrnější a vůbec nejlepší rodiny na tomhletom YouTube. Já vám hrozně moc děkuju, že jste koukali a u dalšího videa, mňau. Meow.